Vůdní státní zastupitelství pro Prahu 1 podává návrh na potrestání na Miloše Cacha na rozen 6.7.78, že 17.11.2012 v době kolem 11.45 hodin v Praze 1 na Václavském náměstí před domem číslo 60.805 během přípravy akce všelidového sněmu za skutečnou demokracii vyskočil na policejní vozidlo registrační značky 8A6-2479 ve standardním barevném označení majitele večer krajské ředitelství policie hlavního města Prahy, načež přeběhl přes jeho přední kapotu a začal poskakovat na jeho střeše, v důsledku čeho vznikla na přední kapotě hlubší promáčkina kruhového tvaru velikosti přibližně 6 až 8 cm, na pravém hrudníku promáčkina oválného tvaru velikosti přibližně 3 až 5 cm a na levých zadních dveřích už po dveřce hlubší ryb, kdy dále zahrnutil žlutou část reflexního pruhu, čím způsobil uvedené poškozené policejní součásti poškození vozidla škodu výši 18 685 Kč. Spáchal tak jednak přičin poškození cizí věci podle paragrafu 228 odstavec 1 trestního zákoníku a jednak přičin výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku. Ještě pokud jde o žádost Jana Korála o povolení pořízení videozáznamu, žádosti se nevyhovuje a povoleno bylo pouze pořízení audiozáznamu z tohoto hlavního líčení. Dále tedy ještě. Jelikož střechu jsem automobilu nepoškodil a
Nemohl jsem poškodit ani místo na blatníku, které mi vytýká. Já jsem na tom místě vůbec nebyl. To znamená, že policie nemá proti mě jakýkoliv důkaz. Navíc nevím, zda policie si tyto věci nezpůsobila sama, jelikož tam mlátila s ženskýma, s důchodcema a s dalšíma lidma o svoje auto, aby lidi odstranila ode mě, aby mě mohli zatýkat, když na mě klečeli v pěti lidech a dávali mě elektrickým paralyzerem. Chtěl bych říct, že jsem nikomu nechtěl poškodit majetek, takže co se týče věci poškození, podotýkám, že jsem žádnou z těchto věcí nepoškodil. Například tady dám hlubší promáčky na druhého tvaru o velikosti 6 až 8 cm na kapotě. Já jsem na tom místě vůbec nestál. Já bych to říkal policii přísad. Na pravém vratníku promáčky na ovaného tvaru o velikosti 3 až 5 cm. Opět, to jsou místa vepřed na kapotě, který se nemohl poškodit. A promáčky na levých zadních dveřích a poškrávaný hlubší byt, já jsem na těch dveřích vůbec nebyl. Takže policie mě tady obvinuje křivě a já bych chtěl poukázat na důkazy týkající se videí. A požádal bych soud, aby, pokud je to možné, tak aby získal záběry i od České televize, která na místě měla vysoký rameno, který vidělo veškeré záběry, a aby soud čerpal z videí, které jsou na našich webových stránkách www.sk.dr.cz, protože tam je vidět, že moje kroky při skoku na střechu byly pouze na tvrdou hranu u stěrače přední kaputy a následně na vrchní lem skla předního automobilu a pak už jsem vstoupil na střechu. Když jsem viděl, že se mi ten plech po nohách vrací zpět, to znamená, že nedochází k promáčknutí, tak v době, kdy jsem vyskočil na střechu a byl jsem v podstatě, řekněme, ve stresu a ve strachu o svůj příbuzný, tak jsem si uvědomil, že tu střechu nepromáčknu, což v tu chvíli pro mě znamenalo to, že jsem věděl, že to auto nepoškodí, takže jsem v podstatě neměl nějakým způsobem výčitky, že bych někomu zničil automobil, a proto podotýkám, že ty věci, které byly poškozeny, tak velmi byly poškozeny už předtím a nebyly poškozeny sami policisté, jak utlačovali různé lidi od automobilu. A co se týče věci výtržnosti, policie ten den odstraňovala naše klíční auto. Já bych chtěl poukázat na to, že je tady napsáno během přípravy šeridového sněmu za skutečnou demokracii. Ten šeridový sněm se konal u budovy číslo 68, což bylo na magistrálu. A tady u pomníku na Balacha jsme měli pouze petiční stánek. Měli jsme připravené pozvučení, aby jsme mohli po dobu petičního stánku komunikovat s lidma. A to do té doby, než odboráři v jednu hodinu spustí své reproduktory. Chci poukázat na to, že policie porušila svobodu slova, dokonce neprávem a protiústavně jednala s mým majetkem, s mým automobilem, nerespektovala to, že na automobilu byla reprosoustava zhruba za 500 000, která nebyla moje, a já jsem ji upozorňoval, že je možný, že strhnul troleje tím vysokým autem. Nikdo z policistů nereagoval, řidič automobilu nereagoval, neustále jsme byli vytlačováni těžkolnicema. Pan Zdeněk Bojar komunikoval s policií, která s ním měla několik schůzek před 17. listopadem. Policie mu nedokázala a nechtěla pomoci řešit situaci. Měl jsem strach o svých příbuzných, sám o sebe, protože jsem tam viděl spoustu policistů v civilu, kteří měli za pasem, jak zamykali lidi, tak bylo lidi vybukovali pistole, které měli dokonce i některý za pasem. Takže jsem měl strach o to, že jsem neviděl, jestli je to policajt nebo jestli je to civil, který tam bude konat cokoliv. A řeknu vám to opravdu, paní soudkyně, když jsem běžel kolem toho automobilu, protože jsem byl vytlačen ze školnici, a ještě předtím jsem klečel nebo seděl na zemi a dostal jsem paralyzérem do zad od policie, to jsem poprvé oběhl auto, abych komunikoval se řidičem ohledně té reprosoustavy. A když jsem byl podruhé vytlačen, běžel jsem kolem automobilu, tak jsem opravdu naprosto spontánně a řeknu ve velkém stresu, vyskočil na automobil, abych zastavil, a to je vidět i z těch videí,
že jsem křičel, nechme toho, co se děje, zastavte to. Takže cíl nebyl vypůsobat lidi, ale naopak zastavit, pokud policie měla za cíl v podstatě nás utěšit, zabránit tomu, aby jsme lidem řekli jakékoliv informace, tak stačilo ten automobil odjíst z toho místa a nechat ho třeba za rohem. Policie nekomunikovala, absolutně se nešlo s tím domluvit. Naopak jsme byli, to by bylo vidět z těch záběrů České televize, tlačení obyčejnýma policajtama v cílu i uniformovanýma proti těch podmíncům. Takže oni nás chtěli natlačit mezi odtah auta a moje auto, mě a Zdenka Pomerta, naštěstí se mi podařilo Zdenka Pomerta chytit za bundu a otáhnout na pomníky na Valáka přímo na ty stromky, protože nebyla jiná možnost, tam byly tři kordony policajtů, kteří nás začali dát přímo před to školněnce. Nemělo to žádný smysl. Takže já jsem měl strach o to, co se děje, o to, že se tam dělou věci, které nedávaly logiku, a hlavně cítil jsem, že opravdu to, co se děje nám, jako skupině lidí, skutečná demokracie, že jsou nám odstraňovány petiční stánky, není respektováno petiční právo. Po tom, co jsme obeslali několik soudů, i ústavní soud, není respektováno to, že jsou rozpory ve volebním zákonu vůči listině základních práv a svobod. Dospěl jsem k tomu, že jedinou mojí možností je využít paragrafu 23 listiny práv a svobod občana v odporu, a tohoto statutu se snažíme využívat proto, aby jsme zachránili lidi, kteří v této zemi doslova živoří a pak dělají činy, které nám předvedl pán v podstatě v tom panáku, kde bohužel spoustu lidí. Takže to jsou věci, kterým chceme zabránit a víme, že to lze změnou ekonomiky, politického systému, volebního zákona. A už jsme v takové situaci, že nevíme, co jiného máme dělat, než šířit myšlenky mezi lidi. A pokud tedy policie bude pracovat na, řekněme, možná objednávku odborů či politických tlaků, pak nevidím jinou možnost, jak občan může bez násilí vůči policii, vůči komukoliv politikům prosadit svoje politické názory. A to, co se stalo 17. listopadu, věřím, že jsem vám to nepoškodil. A co se týče výtržnosti, tak bych byl rád a poprosil bych soud, aby zvážil fakta, která se dělá ohledně toho, že byly odejmuty mě moje ústavní práva, svoboda slova, a aby na to pohledl a posoudil. No, než jste začal pane Cerku využívat tedy toho ustanovení článku 23 listiny, tak tímto způsobem, jak jste teď na závěr prezentoval, tak jaké snahy jste vyvíjeli tedy předtím, než jste začali konat tyto akce? V podstatě jsme já jako občan sám jsem šel skrze politickou stranu ministerstva, snažil jsem se ten stav věci měnit tak, jak by člověk v daném politickém systému měl a mohl. Zjistil jsem, že to není možné, že propojenost politických stran s lobbystickými zájmy jsou tak velké, že dobré věci, které by změnily například stav veřejných zakázek a dalších, nejsou prosaditelné skrz tento politický systém. A v podstatě se vám poslanci i ministerstva vysmívají do očí, mám na to i písemné důkazy, to je moje cesta. A co se týče cesty, kterou jsem potom nakročil se skutečnou demokracií a s myšlenkami, které šíříme, posílali jsme stížnosti na volební zákon, jak krajským soudům, napadali jsme volby na ústavní soud. V podstatě říkáme, že volební zákon je v rozporu s listinou práv a svobod a není nám odpovězováno od ústavního soudu. Ústavní soud tento fakt přechází, i když ví, že sametová revoluce, sametové převzetí moci v roce 1989 bylo mediálně i politicky připraveno, což je nesporné vzhledem k tomu, co se stalo, a nebylo to dneska objasněno 18. den a tak dále. Takže poukazujeme na to, že to bylo cíleně připraveno, aby politické strany převzaly moc v této zemi a jako občan už nevidí jinou možnost. Protože zakládat politickou stranu, která musí mít velké peníze, aby se mohla prosadit v tomto, řeknu, podnikatelsko-politické boji, je nemožné. Takže občan jako takový nemá prostě prostor, nemá koho volit, nemá možnost vstoupit do politiky a tento stav chceme změnit. A udělal jsem na to, myslím, maximum,
i právě s tím ústavním soudem a vyvíjíme aktivity, které poukazují na jednotlivé zlodějiny v této zemi, organizované zlodějiny, komunikujeme i přes zase další kolegy se Štrasburgem. Takže děláme, co můžeme, a pokud nám někdo odejímá svobodu slova na náměstích, kde očekáváme, že přijde spoustu lidí a spoustu lidí by se mohlo dozvědět informace, které jsou médii tajeny, na což jsou důkazy. Dávali jsme stížnost na Českou televizi, neexistuje sankce za lživé informace. Já už nevím, co jiného člověk má dělat, než stát na náměstí mezi spoustou lidí a dávat jim ty myšlenky. Ten skok na auto byl to opravdu zkrát, který si sám nedokážu vysvětlit, protože jsem viděl, že před sebou mám den, na který se těším poměrně dlouhou dobu. Nicméně došlo k tomu absolutně spontánně. Viděl jsem kaputu auta a střechu a nenapadlo mi nic jiného, než tu nohu dám a potom vyskočím nahoru, z čeho připuju, ale věřím tomu, že se nic nepoškodí. Kdo byl organizátorem té akce? Co se týče toho petičního stánku, tak člověk, který je podepsaný pod tou petici, je Zdeněk Onér, který se bude vypovídat. Já jsem byl pouze člověk, který připravoval ten automobil a v podstatě fungoval u toho petičního stánku pro podpisy a tak dále. Takže jsme jinak, co se týče u těch budovy 68 toho všelidového snímu, který je tady popisovaný, tak tam jsem byl organizátorem já a Zdeněk Onér. Podle vašeho odhadu, kolik tam bylo lidí v tu dobu, co vám prošlo v tomhle incidentu? Já odhaduju, že tam bylo zhruba o 20% lidí více než policistů v tu dobu a já odhaduju takových možná 500 lidí, 500 možná 2000. Nedokážu to odhadnout, protože já jsem těsně předtím byl na Národní třídě za panem Klausem, pak jsem přiběhl zpátky a v podstatě moje auto bylo obestoupený policisty, já jsem byl v tepákové soupravě, protože jsem to připravoval, abych byl špinavý, jsem se chtěl přemýknout, už mě to ani nebylo umožněno, nebylo možné se dostat k autu a do auta. A navíc jsem měl další strach, protože policie nevypla elektrocentrálu, generátor, který vlastně máme na pohon těch agregátů zvukových. Takže nám vypli, takže nám ten agregát výfuk nám dali dovnitř do auta a celou dobu ten výfuk šel do auta, takže jsem měl strach, že to auto chytne, protože oni ho nevypli. Vypli ho až, když ho odtahovka dotáhla až na místo, takže bylo cítit, že myslím si, že nescházelo s tomu, aby to celé auto sohřelo. Já jsem tam policii upozorňoval, bohužel nešlo, nebyl nikdo, kdo by komunikoval. Ti školníci, kteří prorážili cestu, neřekli ani slovo, styčný žádný člověk, který by od policie fungoval, nebyl. Takže opravdu jsem neměl šanci jakkoliv s kýmkoliv komunikovat a jakkoliv to změnit. A z videí je patrný, že pan Zdeněk Onér telefonoval přímo k policistovi, který měl toto na starosti, a on mu odvětil, že nemá na starosti to, co se děje na náměstí, ale pouze, a to nebylo předtím domluveno, pouze cestu České televizi. Což byla lež, protože domluveno bylo, že to bude v poklidné věci. A chci ještě paní soudkyně říct, že tam petiční stánky nebyly ve formě automobilu, ale to ústavně zakazuje. Byly další asi 5 petičních stánků, měl tam stánek pro ALT, ČSSD a ještě další dvě iniciativy a ty obtaženy nebyly, byl pouze naše automobily. A ještě chci podotknout věc, kterou bych chtěl říci, to se mi zapomněl. Takže ještě se chtěl zapomněl. Jak to bylo vůbec s povolením té akce? A to v těch stánkách, kde říkáte, a parkování toho vozu, který jste tam vypřijal? My paní soudkyně využíváme v podstatě automobilu jako mobilního petičního stánku, když to nazvu takovým způsobem. Využíváme toho, že ústava ani petiční zákon nepoukazuje na to, zda stánek může být na kolech nebo nemůže být na kolech. Využíváme toho, že zákon nezakazuje nám využívat automobil jako petiční stánek, takže využíváme našeho práva. Nemusíme mít jakékoliv povolení ze zákona, ani když se na tom místě koná jakákoliv manifestace kohokoliv jiného, pokud zvukem nenarušujeme jeho akci. A chci podotknout, že na samotném videu je slyšet, že organizátor této akce 17. listopadu ze strany odborů, nevím teďka jeho jméno, v podstatě říká, že do jedné hodiny
je na Václavské náměstí povolena petiční akce mnohých iniciativ a že od 1 hodiny začíná nahlášená manifestace Stop vládě. Takže opravdu jsme měli povoleno tam být a policie v podstatě už začala obeslupovat auto v 11 hodin. A víme proč, protože na velké stávce, nebo té velké stávce 20. 7. 4. kde byli odboráři, jsme v podstatě také byli na stejném místě. Policie nás chtěla taky odstranit, jenomže tam už bylo mnoho lidí, kteří nás poslouchali a ti lidé v tom policistům zabránili a policisté ustoupili. Takže tentokrát věděli, že ty lidé nejsou proti nám a že my nejsme proti odborům a že chceme, aby se mluvilo, aby nemluvili jen odboráři, kteří mluví k lidem a lidé je už v podstatě za to nenávidí, že nedokázali za dobu svého fungování v této zemi nic udělat pro lidi, pro minimální mzdu a tak dále, i když na to sílu má. Takže využili jsme svého petičního práva stejně jako jiní a jediný náš petiční stánek byl odstraněn policií bezdůvodně na základě rozkazu a příkazů lidem i mně na základě policejního zákona vás vyzývám. Takovéhle, mám už jednou to odstraněný petiční stánek u úřadu vlády, kde jsme drželi 16 dní hladovku a jenom protože měla přijet paní Merkelová, tak nás potřebovali odstranit, aby jsme nezbuzovali nějaký dojem, řekněme nějaký revolty v naší zemi, tak jsme byli odstraněni opět stejným způsobem, těžkoloděnci, paralyzéry, ty videa jsou dostupné zase na našich stránkách, takže už je to podruhý, co nás policie takovým způsobem nerespektovala zákon této zemi. Vy jste v nějaké politické straně? Já jsem byl v ČSSD, nevím, jestli malinko možná víte, pan Máňa a další poslanci, kteří, nebo i zastupitelé, kteří tam byli, zase jsou ovlivněni kauzami. Odstoupil jsem z té strany zhruba před 4 lety, tuším 3 až 4 roky, protože jsem viděl, že není možné, aby se slušný člověk dostal na kandidátku. Oni prostě slušného člověka vyřadí a na kandidátku předloží ty, kteří jsou schopni nosit straně i lobby, které je za nima postaveno peníze. Takže jsem zjistil, že ať jsem člověk, který má přehled o stavebnictví, o mnoho věcech v podnikatelském prostředí, nemám šanci se na kandidátku dostat a viděl jsem, že tenhle směr je mě uzavřen. Takže byl jsem u ČSSD. Pak už jste do žádné strany nevstoupil? Viděl jsem, že moje cesta následovala skrze ministerstva s Radkem Milonem, předával jsem některé kauzy, 500 000 podvodů na veřejných zakázkách a zjistil jsem, že ti lidé nemají zájem a nečiní. Oni si od vás převezmou ty doklady, řeknou, že budou pracovat, nakonec se vám neozvou a měl jsem chuť tenkrát, než jsem nabyl, říkám vědomí, tak jsem měl chuť vstoupit právě do věcí veřejných, ale v té době jsem potkal lidi, kteří mě otevřeli oči a zjistil jsem, že mnoho věcí, které jsem cítil, jsou pravdou ve smyslu tom, že politické strany nám opravdu přináší jenom organizované rozkrádání této země. Podle paragrafu 207 v té části výpovědi obžalovaného na číselstvu 13. Pane Sapo, já vám teď přečtu pár věd, skutečně jenom pár, a ráda bych věděla, co jste tím tedy mínil, když jste vypovídal takto v přípravném řízení, protože dnes v podstatě jste popřel, že by tam mohla vzniknout vaším přičiněním jakákoliv škoda. Uvedl jste, že jste tedy v rámci stresové situace skočil na policejní automobil se záměrem zastavit dav a říct lidem, ať ustoupí od automobilu a nechají ho odvést. Toť je souhlas s vámi dnes, co jste uvedl. Na závěr bych chtěl projevit svou lítost nad tím, co jsem způsobil. Neměl jsem v úmyslu poškodit vozidlo, udělal jsem to ve zkratové situaci. Jak to vysvětlíte? Já bych za
zase se rád, že k tomu, ono to tam je tak jako napsané, tak jako napsala paní policistka. Já jsem spíš chtěl říct, že mě je líto toho, že se stal to okamžiku, kdy jsem na to skočil. Nicméně, opravdu říkám, bylo to naprosto bez stresu a spontánně, protože jsem tam měl i manželku, mamku, kamarády. Takže opravdu jsem chtěl těm lidem dát najevo, aby o to auto ustoupili a nechali teda policii, ať jde. Protože jsem viděl, že tam Nádej s důchodcema o zájem posloupy a že to nemělo zavolení patu, tak jsem se snažil, aby ty lidi ustoupili. Navíc právě z těch záběrů, myslím, veřejných kamer a i z záběrů České televize by bylo viditelné, že já jsem v době, kdy nám vlastně sebrali těžko odjedeci z auta, zvukaře, který se absolutně nebránil a nebyl nějak vyzýván a najednou odčapli těžko odjedeci a otáhli, což je na záběrech taky vidět, tak jsem běžel nahoru k té naší reprosoustavě, která byla o mnoho silnější než ta Brodářská, ale uvědomil jsem si zhruba u vstupu do metra, že nevím, jestli je zapnutá celá ta audiosoustava nebo ta reprosoustava. Takže jsem se vrátil zpátky a pak došlo k tomu celému problému s policií a nakonec to vyústilo tím, že jsem udělal čin, kterého teda v podstatě ve smyslu tohohle lituju, ale říkám, nedělal jsem to nějak záměrně a věřím, že jsem nemusel jsem to dělat, ale ve stresové situaci, kterou jsem měl a ve strachu, tak spontánně příběhu kolem toho auta. Já už jsem kolem toho auta běžel jednou. Tím, jak nás ta policie pořád vytlačovala a neustále někteří lidi strkali proti těžkoděncům, což je na tom záběru vidět. Já nakonec jsem toho člověka chytil a dal jsem ho těm těžkoděncům, já osobně sám, a pak jsem ho měl auto a v tom rozpumpování a stresu jsem udělal, co jsem udělal. Asi tak bych to řekl. Když jste byl na tom autě a popíráte v podstatě to, že byste tam mohl svým přičiněním způsobit to poškození, všiml jste si, že by to vozidlo bylo nějak poškozeno na střeše? Já se přiznám, že na střeše nevím. Já vím, že když jsem zvedal nohy, tak v podstatě jsem byl rád, že jsem nepromáčku střechu auta. To mě potěšilo, že jsem v podstatě to auto nepoškodil. Když jsem zvedal nohy, dělal jsem si, jestli nedošlo poškození, což nedošlo. Ale pak došlo k tomu, že ty policisté, kteří byli před automobilem směrem do silnice, mě začali chytat za nohy. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že jsem udělal hloupost, tak jsem okamžitě skočil dozadu a skočil jsem z auta až na chodník. Dneska jsem učinil tam na kapotu a tak dále, protože jsem skočil rovnou na chodník. Je to vlastně část chodníku a silnice, kde mě teda policisti v civilu strhli na zem a kračeli na mě, v podstatě dali mě paralyzérem a tak dále. Takže já jsem si nevšiml v té rychlosti, ale viděl jsem, že jak by mě strhli, tak bych jim mohl rozbít jak houkačku, protože jsem stál mezi houkačkou. Takže bych jim rozbil houkačku a mohl bych něco promáčknout, protože bych třeba spadnul loktem nebo hlavou čímkoliv. Takže snažil jsem se okamžitě tu situaci řešit, takže jsem skočil dolů. A jsem si naprosto jist, že to, co mi totiž ukazovala paní policistka za důkazy týkající se poškození toho automobilu, tak jsem jí hnedka ten den říkal, že jsem nic takového nemohl udělat, protože to bylo na místech, který bylo to na boku blatníku, na tvrdě mlému boku blatníku, kde jsem ani já nebyl. Já jsem skočil přímo na hranu okna, které to vzala na zhruba 80 cm. No. Takže jsem mi říkal, že mám radost, že jsem nepoškodil tu střechu, jako ve smyslu toho, že jsem neudělal žádnou škodu, protože bych nechtěl dát, jako, nechtěl bych být brán jako výtržník, který poškozuje cizí věc. A řekl jsem jí, že ty věci, které ona mě ukazovala, se nemohl poškodit já ani kapotu, ani vlastní, ani zadní dveře, protože jsem u nich opravdu nebyl. A myslím si, že od policie není hezký, že i když má záběry od magistrátních úředníků i od televize a od dalších kameramanů, kteří tam byli a bylo tam hodně kamer, hodně fotografů, že nedokázala vyhodnotit, že jsem opravdu na těch místech, které mi už tenkrát poukázali a které mi teda v trestním oznámení přišly, že mě vytýkají. Přijde mi to poměrně smutný a já jsem to říkal už paní policistce u výslechu,
že by nám taky mohli svíst, je to možná trošku s nadsázkou, že jsem jim ošoupal problematiky, protože to, že mi předložili věci, které evidentně nemohly být jinou způsobeny, v této situaci, kdy vlastně bojujeme za lidi naší země i za ně samotný, je poměrně smutný. Pan Stáří, nemá otázky. Pan Cokusek se posadí. Ze strany jakoby vozovky a tedy od středu
náměstí, ale nejsem si jistý, jestli, ale myslím si, že z pravé strany tam na mačkání lidé nebyli, protože tam také poté účelování se skočil z toho vozidla, tedy na chodník. A z druhé strany tam byl na celý dík tomu vozidla? No z té druhé strany, když jsem se otočil, tak už jsem viděl pouze dav policistů a zemi dav lidí. Teď se zeptala, kdo o té akci velel. Celkově asi bych řekl, že to byl zástupce ředitele pro pořádkovou policii, jestli myslím. Ale mě na místě v tu chvíli velel ředitel a to určitě. Čili na místě měl tu situaci pod kontrolou, koordinoval tu vaši činnost, myslím nejen vaši, ale vůbec policistů, předpokládám, jeden člověk. Určitě pan Fila, zase chce pro informovanou policii, myslím si, že pan Fila, ale jsem ten byl na místě. Určitě. A to je, jak jste říkal, to jeho zařazení? Zástupce ředitele pro uniformovanou policii, obvinění ředitelství policie PH1. Tady zástupce ředitele pro vnější službu. Nějaké nepravosti samozřejmě, ale zákonnosti. No ne, hned, jakoby
samozřejmě byli jsme vedení na toto opatření v rámci dohodnutí na pořádku a na zákonnosti a předcházení páchání trestné činnosti. A poté tento zákrok následoval z toho, co se událo tím, že nebylo poslechnuto výzvy. A jaká to byla výzva? Výzva vyklizení toho prostoru a umožnění té druhé skupině, která dle informací, které jsme měli, měla mít schválenou to shromáždění na tom místě, umožnění jim se shromažďovat a nenarušovat jim to shromáždění. Čili to byla akce namířená konkrétně k tomu prezidiu, jo? Situaci konkrétně těmi manipulacemi s tím vozidlem nebo s tou technikou, která tam byla umístěna. Celkově byla lidem, kteří měli tento vůz na starostě, kteří tam s ním prováděli, co na tím byla dána několikrát výzva a poté, co jim neposlechli, tak bylo rozhodnuto odtažené. Kromě toho odtažení jste s tím vozidlem nic nedělali, nebo s tou technikou samotnou? Není mi to známo. Není vám známo. Ten pokyn k tomu odtažení vozidla, ten dával taky pan Nadpolčík Just? To nevím. To dobře, ode mě zatím všechno, pan státní. Já jsem měl jenom jeden dotaz, pak se můžete uvíct někoho dalšího, kdo byl přítomen, vám známý z řad policistů, ať už tedy SKPV nebo uniformovaný? Tak mohu říct jenom o policisté, který vím, tudíž policisté z mého oddělení, kteří tam byli se mnou, tudíž můj vedoucí na Kluči Krius, poté tam byli i Parpočí Horák z mého oddělení, Poručí Kropáč. Ještě někdo. Poručí Hilburger. Hilburger. No, tak na to si vzpomenete, že tam to má nevím, té záležitosti, kdo byl. Ještě vzpomínám poručí Alekej Hany a poručí tady záby. Děkuju, nemám další otázky. Pane Cechu, máte otázky? Já bych se chtěl zeptat. Jo, děkuju. Já bych se chtěl zeptat, pane policisto. Byl jste to vy, který mi strhnul zemi? Já jsem vás zadržoval tady už dole na zemi. Potom, co se skočilo dole na zemi, tak jsem byl reaguje. Já a ještě jeden kolega jsme měli strhli k zemi a povedli ho zadržení. Já se zeptám, vy znáte Zdenka Ponenta? Víte, kdo to je tady v Praze, co dělá? Osoba pana Planeta je mi tak trochu známa. A znal jste moji osobu, než na tom náměstí? Věděl jste, kdo jsem? Co děláme? Ne. Vy jste z Prahy? Žijete v Praze jako kriminálce? Ano. Takže říkáte, že mi neznáte moji osobu vůbec? Ne, to je to, co vás neznám. Já se vás chci zeptat, proč jste ten zákrok dělal tím způsobem, kterým jste dělal? Že jste mě strhli na zem a ukračili jste na mě v pěti lidi. Protože jsem usoudil, tak toto je potřeba. To znamená, že nebylo možné to vyřešit v klidu a
třeba i v firmě se vypou, tam museli jste mě pročet na zádech rád analyzérem dozad. Prostě ten zákon jsem provedl, tak jak jsem uznal tyhle zákonní důvody za nutný a vůbec mi není známé o tom, že by vám někdo dal nějakou reálnou paralyzéru. Není o tom, že jsem vznikal žádný z domyšlovacích prostředků a ani já jsem nevěděl, že by někdo proti vám použil paralyzéru. Byl jste v civilu v době, kdy jste mě zatýkal? Ano. A byli jste ozbrojeni jako civilisté, jako kriminální policie? Jako policisté, kriminální policie, my jsme civilisté. Jsme v oblečení, v civilním oblečení, a když vykonáváme službu, tak jsme samozřejmě ozbrojeni. Já se vás zeptám, jak mají lidi chápat to, že před zábradlí jsou pohybání manifestující, kteří nikoho nemlátí, nevyzývají žádného rasismu, a dejme tomu, že policistům, ale to nikdo nemůže vidět, civilním koukají na zádech pistole. To bylo hlavně takovou otázku. Jak si mají občané jako já vysvětlovat, že civilisté, pacifikující, manifestující, jsou třeba například pohnutí o zábradlí a koukají na zádech, na holém těle, za koho tam pistole. Jak si tohle mají lidé vysvětlovat, když tací lidé, neuniformovaní zatýkají lidi, to je třeba můj případ. Když někdo někoho omezuje na svobodě, tak to je asi policista, takže si to byl, jestli máte na mysli, že můžete volit civilním oblečení, tak to byl asi policista. Asi. No tak. A kdo jiný by koho jiného omezoval na svobodě? To je právě to, že nechápeme, proč tolik neuniformovaných policistů ten den zasahovalo vůči nám, aniž bychom podněcovali k jakémukoliv násilí. Nechápeme, proč to nedělali uniformovaní policisté. Tak to je otázka, na kterou já určitě nejsem schopen odpovědět. Pardon, pane Cachu, mě teď napadla jedna otázka, omlouvám se, že vám do toho vstoupím. Jaké výzvy jste použili předtím, než byl obžalovaný spacifikován? Policie, jménem zákona stůjte. Protože výzva za vychrání protiprávní jednání již zazněla od policistů uniformovaných, kteří se snažili obžalovaného se z toho vozidla smítat. Dobře, říkáte stůjte. To bylo v okamžiku, kdy on se skočil z toho vozidla? Ano, když se skočil a snažil se utéct. Snažil se utéct, ano. Pane Cachu, omlouvám se ještě jednou. Děkuji. Já bych chtěl říct výraznou věc. Já bych na tom autě, jak řekl pan policista, neposkakoval. Já se ho chci zeptat. Já jsem měl ruce nahoře, to je vidět i z těch videí. A když jsem se skočil dolů, tak jsem věděl, že jsem udělal něco, co bylo příliš. Ale věděl jsem, že nechci utíkat ani nebylo kam, protože všude byli policisté. Okolo auta směrem k Václavovi a podél výloh podaví. A já se nechci schovávat a nechci utíkat. A chci říct, že opravdu z toho videa je evidentní, paní soudkyně, že já jsem utíkat nechtěl. Já jsem měl ruce nahoře a čekal jsem, že mě policie maximálně vyzve, aby šel s nimi na služebnu a v klidu se všechno vyřeší. Protože následně jsem si vyčítal i to, co se stalo, jako když mě policie strhla zemi, tak jsem se bál, aby ty lidi mě nebránili, aby nešlo k dalšímu problému. Takže bych se chtěl zeptat pana policisty, jestli ví, že jsem měl ruce nahoře a že jsem jenom čekal, kdo mě odkud bude pacifikovat. Takže já jsem nechtěl nikam utíkat, ani jsem neměl kam. Já protože prostě ta situace, tak jak jsem ji viděl, já jsem ji vzdal, tak jsem byl předtím. V tu chvíli jsem do mýho náměstního přišel, že po rozkoku pan Cach započal z kroky. Vykročil a chtěl prostě říkat. Já se chci zeptat, proč na místě jako lidé
jakoby oblečení v civilu nezasahovali v případech, kdy to bylo požadováno, ale v případech mého například se skoku, proč mě nezatýkali policisté, kteří byli blízko a byli to těžkorodinci a byli to i cíři, byli to i policisté jako civilní oblečení jako policisté. Proč zasahovala kriminálka, to nechápu. Já jsem vás zdržel proto, protože jsem byl jako jeden z prvních u vás. Kdyby tam byl dřív nějaký uniformovaný policista, provedl by rozhodnění uniformovaný policista. Chci se ptát, takže vy vlastně vůbec nevíte, čeho jsme se dopustili na tom místě, proč naše auto bylo odtaženo a nevíte, že do jedné hodiny tam byla nahlášena akce petic, kde byly různé petiční stánky. Já se to dodám, jestli víte, že tam byly různé petiční stánky a že náš petiční stánek byl odstraněn a přesto jste... Já odpovídám jen tak, že jsem dostal, že ze svého vedení jsem dostal informace o tom, že vaše shromáždění je nezákonné, že bráníte jinému shromáždění a proto jsme zakročovali tak, jak jsme zakročovali. A ten, kdo vám přímo dal tento příklad, byl jen kdo, prosím, jestli můžu. Tak nepochybně by mě o tomto informoval na místě můj vedoucí. A to je kdo, prosím, jestli jméno? To cítím na to určitě. Pane Just. Já jen, jestli můžu, paní soudkyně, je to taková otázka. Mám totiž policie jako generální inspekce bezpečnostních složek, na kterou jsme podali stížnost na policii, řekla, že nás bránili. Neuznali to, že jsme něco porušili, ale potom se řekli, že nás policie bránila, aby nedošlo k převrácení našeho petičního stánku a možná i fyzické likvidaci nás jako osob skutečné demokracie. To je výsledek generální inspekce bezpečnostních složek. Takže jenom abyste věděla, že... To máte písemně? Ano, máme to písemně. Nevím, jestli je pan Zemkovný schopen to dneska vám předložit, ale určitě vám to dodáme. Takže policie tím uznala, že jsme nic nespáchali a v podstatě se nám vysmáli do očí, že si můžeme spáchat. Máte ještě nějaké otázky? Já jsem mu mám teď nic nebo ne. Pane svědku, svědečné náhrady šlo mzdy, a my jsme mohli to být požadovat. Svědku, žádná svědečná, prosím vám na řečenku. A proto tak konstruze, výpověď máte právo odečit výpověď v případě, že byste sobě nebo osobám blízkým svoji výpovědí způsobil nebezpečí trestního stíhání nebo v případě jste v příbuzenském poměru osoby obžalované, rozumíte poučení, budete vypovídat. Tak k tomu 17. listopadu loňského roku, pane svědku, na Václavském náměstí, tady s ohledem tedy na osobu pana obžalovaného, pověste nám, co jste tedy, do čemu jste byli přítomen, jakým způsobem jste se podíval na té akci, prosím. Takže já jsem seděl ve služebním vozidle a vlastně stál jsme hodně času Václavského náměstí. Tam se konala demonstrace odboru, no a pak byl tam několik lidí, na jednom přiběh nějaký člověk, který začal něco přikovat, přiběh vlastně k pravý straně odboru, prosidla, služebního. Poté vyskočil na, vlastně jakoby na přední hranu, na výkon motoru a na střechu. Tam já jsem musel slyšet nějaký zadupání, no a pak jsem viděl člověk, jak byl pravý zadní části odboru, kde ho zadržovali policisté. Já jsem seděl v tom vozidle. Dobře. To vozidlo předtím, než jste s ním přijel na tuto akci, bylo nějak poškozené? Nebylo. Nebylo?
Mal jste pak tu situaci, když žalovaný se skočil z toho auta? No, to jsem viděl nějak... Jste ho? Viděl jsem ho, když běžel nahoru, pak už jsem ho poté uviděl na pravé straně, tam bylo prostě strašně moc lidí, takže já jsem vystoupil z vozidla. Tak vlastně tady toho pána nebo pána vládě policisté už na dělení. Viděl jste to, že by potom se z kopu z auta se snažil utíkat? To jsem neviděl. To jste neviděl. A mohl jste to vidět? No, tady, samozřejmě jsem se otočil, říkám, tam bylo strašně moc lidí, takže nevím, jestli utíkal, tak jsem se opravdu všiml. Říkáte, že tam bylo velké množství lidí, bylo mezi těmi lidmi možno vůbec utíkat? No, to nevím. Těžko říct. Takže bylo by to problematické? No, určitě by to bylo horší, než tam jeden nebyl. Kolik tam bylo policistů? Na té straně tam se skladovalo. V uniformě nebo civilu? To je jedno. No to já nepoznám samozřejmě, jestliže byli v civilu, tak to byli... A zadržovali ho policisté v civilu? Já jsem byli to byli v civilu, protože v uniformě si myslím, že na té straně moc policistů nebylo. Dobře. Tak, a teď, kdybyste nám řekl, pane svědku, kde tedy to vozidlo bylo poškozené a jakým způsobem? Už si to přesně nepamatuju, myslím, že to je záznam, ale bylo to právě přední blatník, tam to byla nějaká pomáčkina, pak to bylo na mých motoru, tam byly nějaký hluky a na střeše tam byly nějaký škrabance plus taky nějaký pomáčka. A ještě se mi zdá, že právě zadní dveře, tam to bylo nějaký škrabance. A bylo tam nějaké vidění, že tam všude na těch místech, o kterých jste hovořil, jste obžalovaný pohyboval? Co, neviděl jsem úplně přesně to místo vzadu, ale akorát tam jsem opak viděl, že stál u těch pravých zadních dveří, takže to jsem si myslím jistý, jestli to tam nějak úplně jakoby evidentně poškodil, to jsem neviděl, ale viděl jsem, jak skočil nahoru, skočil na výkon motoru a pak na střechu, samozřejmě to jsem neviděl, jak tam, že to jsem neviděl nemohl, protože přes střechu neprohlédnu, ale stvěděl jsem, jak tam úplně prostě skáče. Jakým způsobem bylo to auto upravováno? No, ale já jsem to napravil. No dobře, ale jezdil jste s ním, ne? Ne, tak tohle jsem všichni nezbylo, já jezdím. Už jste s ním pak nejezdil? S tím tím konkrétním? S tím na konkrétním. No, to si už nepamatuju, jakož máme několik, nevím, desítek vozidel tam, takže s tím na tím. Vím, že to pak nějak se řešilo oprava, ale jakým způsobem? Kromě těch promáčkin, tam byly i nějaké odřeniny na tom vozidle, vy jste říkal na střeši, tam byly nějaké... Tam byly nějaké právace a ty zadní dveře právě byly To bylo na tom žlutým pruhu, máte no, na myslí, si, jo? Jo? Ten šmouk tady na... Tam byla vlastně pravá, pravý platní před, tam byla takový zásek. Jo, tam jsou ty zadní dveře elektřinu, to bylo zase ten svislej... No, to bylo, myslím, že to bylo na pravým kolem, myslím, že to bylo. Takže fotodokumentace, tadyhle je teda ten před, ten ještě promáčky, na toho vůbec nejde, nejsou. Takže ten... To bylo jenom jde, ještě místo jsem říkal. Zadek tam nebylo snad nic. Thank you.
jste byl po celou tu dobu ve vozidle? No. Takže na to místo jste s tím vozidlem přijel, ano. A také jste s ním odjel. Ano. Když jste říkal, že jste viděl zadržování pana odžalovaného u pravého zadního boku, v jaké vzdálenosti od vozu to zadržování proběhlo? No, mě to musel být metr. Zaregistroval jste, že by přijela při tom zadržování, došlo k nějakému úderu od kohokoliv z té skupinky zadržující do toho vozidla? Za jak dlouho jste vy s tím vozidlem z toho konkrétního místa odjížděl? No, jako už přijel technik, který uhledal vozidlo. Zhruba stačí, jestli bezprostředně nebo? Ne, ne, to minimálně půl hodiny jsem tam. Minimálně půl hodiny. Za tu dobu došlo k něčemu okolo toho vozidla, čím by mohlo být způsobeno nějaké poškození vozidla, to znamená opět nějaká obdobná situace, nebo cokoliv? Určitě ne, já jsem žil, kam jako vystoupil, pokud to šlo, okamžitě jsem chtěl zjišťovat škody a to už ten moment už tam ještě lidi let, už krávám, co byli. Takže nic pak nenašlo dobré. Vy jste vozidlo odvezl kam potom, když jste odjel z toho? Nás na testy utvar. Tam jste hlásil někomu? Samozřejmě, tam jsem na centru nahlásil poškození vozidla. Tak nadřízenému komu? Na kurčí podešlo, abych ten moment byl, takže musím tam hlásit. Já bych ještě se zeptala na jednu věc. Vy jste řekl, že toto nebylo, což je samozřejmě jediné vozidlo služební, se kterým jste jezdil. Když jste ho ten den tedy přebíral a já na tu akci, tak jste ho nějak kontroloval? No, samozřejmě, já přes každou jízdu si obcházím vozidlo, protože s tím jezdí má spousty lidí a někdy nevíte, pokud tam zůstane nějaký šrám, takže aby to nebylo na vás, takže já si obcházím, kdy vozidlo kontroluji před jízdou. A bylo v pořádku? Bylo v pořádku. Děkuji. Chtěl jsem se zeptat na tu otázku, co jste řekla paní soudkyně vy. Pokud střídáte ty auta, tak podle mého názoru, co jsem na tom byl svědkem toho, když mě policie odvážela například z nemocnice zpátky na služebnu, tak vím, že ti policisté debatovali o tom, jakým autem pojedou, kdo jim ho tam přistaví, protože přijeli se mnou sanitkou a možná, že jeli zase nějakou autem. Ale vím, že když si to auto střídali, takže rozhodně nekontrolovali. Tak to je to vrátě, tomu rozumím, ale pokud vy jste si teda jist, že to auto bylo nepoškozené předtím, než se stalo, co se stalo, je možné, že jste tyto, já bych řekl, možná běžné promáčkliny u mnoha aut, takže jste je přehledl přes ty nálepky? Tak, tohle bych určitě nepřehledl, protože tam byly že stopy vlastně od bod na okně i na střeše a to bych si samozřejmě všimnul. Takže to byly vždy stopy od bod. Samozřejmě. A dále se vás zeptám. Je možný, že, protože víte, že tam podle videí, určitě jste studovali, že tam bylo zhruba... Nikdo neviděl. Což je škoda teda, no, když
můžete svědčit a nevíte, co se tam dělá. Já jsem to viděl, co viděl. Vy jste říkal, že jste neviděl, jestli jsem byl u zamítlavých dveří nebo tak. No, viděl jsem, jak jste mi skočil na střechu, nahoru na střechu. Dobře, já se ptám, jestli jste viděl, zda se mohl poškodit za levé zadní dveře. Takže to jsem už řekl, tak paní soudkyně, to jsem samozřejmě neviděl, ale předpokládám, že jestli, že to tam předtím nebylo, jestli jste to způsobil, ale neviděl jsem to. To říkám, že to řekl, to jsem slyšel, jak jste tam zadupal, na to vlastně výkonu, kterou jsem viděl, vlastně pravý jsem viděl, ten zadní dveře, tam se nejsem jistý. Viděl jste, že jsem skákal na výkon motoru v té části, v které je focena závada? Mohu paní soudkyně se podívat na to výkon motoru, jenom k vám mluvit, jenom se podívat, jenom si to osvěřit. Já bych to řekl, já jsem skočil mezi spoj blatníku a kapoty, ke stěrači. Pravý strany. Ano, ano, tady. A odsud jsem už udělal krok nad sklo a na střechu jsem se rozkročil. Takže já jsem prakticky nemohl ani poškodit tady blatník, protože mám dlouhý nohy, takže jsem se vyskočil jedním krokem. Takže vaše cesta směřovala tak. Ano, ano, přesně. Odsud z toho tvrdého lemu, kdybych jste si nakreslal kružek, tak jsem jenom na střechu. No, protože nohou, ono tam dostalo od obrudníku asi půl metru nebo tři čtvrtě, takže já jsem nohou v pohodě dostal, jsem na to ven a nahoru. Takže poškození tohoto blatníku v místě, kde je, asi tam si myslím, že je poškození, ano, to je ono. Tak tam si myslím, že nemohl jsem nic pojít, tam měl sportovní měkký boty. A tohle z toho poškození, jo, v té hraně, když si ho zkusíte opravdu to auto prolomit, tak to uděláte dveřma auta a nebo opravdu nárazem, velice tvrdým nárazem, protože to by si o to rozbil koleno nebo nohu. To je tak tvrdý v těchto lemech ty auta, že nemohu bych to sportovní potom ani tělem podle mého udělat při skoku nahoru. Jo. A pak teda co se týče toho rybu, tohle už se nemohu udělat v žádném případě, protože na to fyzicky jsem neměl čím, já jsem neměl nic v ruce. To znamená, že jsou ty pravý rozhodní. Tady je vidět, že to by nějaký ryb snad možná od něčeho, nějaký trubky snad, protože to je odřený lak, to bych nechtama nechýval, já jsem těch dveří ani nevím. A jestli teda mu zaráží mě, že pán Dužek by se už se nepodíval ani na ty videa a vlastně nevím. Docela by mě zajímalo, jestli teda existuje nějaká karta na tohle auto, která vlastně poukazuje na to, jaké poškození kterého auta bylo. Protože podle mě to nikdo s policistů nezapisuje. Takže jestli by mohl soud vyžádat kartu toho automobilu, která teda putuje mezi policisty, a nebo jaký systém mají na udávání těch závad na automobilech, pokud teda vznikají závady. Já bych se ještě teda zeptal pana policisty, jestli připouští, že k těm promáčkinám na kapotě mohlo dojít po tom, co v podstatě tam byla ta zkoumáč policistů, těžkoděnců, jak by zatýkali a tak dále. Ne. Nemohlo tomu dojít? Samozřejmě, těm promáčkinům nikdo náhodnou neskákal. To ne, ale tam stačí, když někoho strče, jak tam třeba strkat. To jsem nemám, ale tam bude stopy od bod a ty byly, že v prostředku ty kapoty. Jo, v prostředku kapoty? No, ne v prostředku, ale v té části jakoby k oknu v pravý části, v pravý okolí takový půlce. A víte, že já jsem udělal při tom skoku nahoru pouze hladový? Já jsem to viděl jinak, že tam byly dvě stopy vaše bod na výkon motoru v pravý části, jakoby směrem k oknu. Vy jste mě viděl přímo, jak jsem na ty místa stohl? Ano. Přímo jste mě viděl? Ano. Přesně víte místo, na které jste stohl? Jak je to napocený, já jsem to viděl takhle na tyhle fotky stopy tam. Ne, jestli byste viděl svýma očima, jak já jsem skočil na ty dané místa. Ano. A neslyšel jste ráno, že bych bouchnul do blatníku nebo něco takového? No tak, to bylo předtím. Potom jste vyskočil nahoru až pak na střechu. Předtím jsem bouchnul do blatníku a pak jsem skočil. No vy jste naskakoval z pravé strany, takže jste nejdřív raz do toho blatníku, pak jste skočil nahoru, že na tu hranu jakoby toho blatníku asi 200 stopy byly na výkonu motoru a pak jste skočil na střechu.
Zrušku to nechápu. Když si představíte, jak jsme vysoký lidi a budete mít vyskočit na toto zábradlí, tak jak vrazíte do půlky toho zábradlí? Když budete muset udělat to... A to je čo, když já nevím, jak to myslíte teď? Jako je... No, jak bych mohl poškodit? Jste nějakým způsobem chtěl k tomu auto nějak předjít. Pak jste se nějak rukama chytnul a slovete, že ho zvedal jste nohu. A skočil jste na tu na to auto. Já vím, že jsem udělal dva kroky a dostal jsem se na střechu. To znamená len... Já si říkám, tak já k tomu mám teda názor, že jste tam byli dvě stopy vaše. Samozřejmě jsem viděl, že jste tam udělal, a pak jste skočil na střechu. Ale asi to je všechno, co k tomu říct. No. No já se trochu podívu nad tím, že jste si ani nepodíval na ty videa, které jsou v dispozici. Tak já mám se na videa. Ty jsou přístupní na internetu. A proč já bych to stáhnul? Já jsem to viděl, mě to přece neznám. Ano, tak víte co, to by cesta nepovedla, takže já bych ještě spíš měla zájem o to vysvětlení na tom pravým boku ty karoserie, říkáte, než vyskočil na to jako motoru, takže do toho auta narazil tedy. A to i čím ale? Já nevím, jestli kolenem nebo něčím prostě do toho vrazil a pak jo. A jako já nevím, jestli úplně do toho bouch, ale on jako byl přijít k tomu autu a pak se odrazil do kamu a skočil. Prosím vás, viděla jsem, že justiční stráž vás už napomínala jednou, teď je to po druhé, takže ještě jednou a půjdete ven. Jo? Tak. Ještě jednu věc bych ráda slyšela. Kontakt pana Cacha byl jediným kontaktem člověka s tím vaším vozidlem. No. Říkal jste, že tam byla spousta lidí. Vy můžete jednoznačně vyloučit, že to poškození vznikla jiným způsobem. Potřeba, je to možná se někdo potřeba, ale tady to prostě jsou věci, ty stupy, to tam jako určitě nikdo nebyl. Já se nebavím teďka o těch výskocích, ale o těch jiných stopách mechanických. U toho zadku si tam nejsem jistý, jak je za ním věří, jestli to mohl někdo způsobit, je možné, ale ten předek tam si myslím, že to bylo jedině od tady pro pana. Tak pane Mžovaný, máte ještě nějaké další otázky? Tak prosím. Já bych se zeptal, jestli policie má v důkazech, je to otázka spíš, jestli máme důkazy na to, že tam ta stopa byla, jestli existuje sejmutí těch otisků botů, to znám jste. To jsem já teda nedělal, ale přijel tam technik, který ty stopy zajišťoval, tak předpokládám, že někdy by měli tady být, ale já jsem to nedělal. Takže nepopíráte, že to vozidlo mohlo být poškozeno, když jste ho přebíral, nebo? Říkám vám, že to nebylo poškozeno. Takže nebylo poškozeno, když jste ho přebíral. Samozřejmě. Je možné, že tohle poškození došlo, když jste natlačili lidi okolo auta? Říkám, teď jsem tam tu otázku odpovídal. Zadní dveří si nejsem jistý, u předku, tam jsem to viděl, takže tam to poškození bylo okolo člověka, který to vyskočil. A byli tam tlačeni lidé na přední kapotu a na bokovou stranu? Na přední kapotu tam nebyl nikdo tlačen. Potíhali se tam lidé, že tam chodili, to samozřejmě, ale kdyby se někdo nějak boukal, dal tam nebo takový to. Je vozidlo používáno u zásahu, to znamená, že jsou na něm, jak je běžný, jsou o něm opřeni lidé, kteří musí dát recept a tak dále. To nedělá jako auto se opírá. Vy jste věděl, o co tam jde, co se tam děje na tom místě? Jsem se odboru. A viděl jste, co se děje konkrétně v naší věci? Tam se opahovalo nějaký vozidlo, že to jsem viděl. Dobře, já nemám další otázky. Nemám. Svědečné, ale čalou, svědečné, náhrada mzdy, jízdného, budete požádat. Svědek nežádá svědečné. Tady je náš občanský průkaz, je to všechno, děkuju vám. Jo, prosím, jak to je. Yeah.
nahnout v těch důkazech i fotky, které mi byly ukazovány u policie, kde vlastně byla sejmuta stopa boty. K tomu se dostaneme. Jo. Katko, prosím vás, ještě se mi zeptejte na chodbě, jestli tam náhodou nedorazil Vít Hilburger, toho jsme měli předvolený ještě. Na naše, pokud by tam nebyl, tak jmenujeme pana Polerta, už možná to. Poner. Poučení jste rozuměl, pane Polerte? Ano. Vypovídat budete, předpokládám? Ano. Takže 17. listopadu 2012. Co vám to říká? Václavské náměstí, zadržený pan Cach. Vzpomínáte si? Ano. Tak to vydejte. Já jsem na 17.11. jsem nahlašoval jako Zdeněk Polert a zároveň mluvčí skutečné demokracie, jsem nahlašoval dvě akce. Jedna akce měla být u Národního muzea, kde vlastně jsme měli nahlášené shromáždění, a druhá tato akce měla být na Václavském náměstí pod sochou svatého Václava. Pražského magistrátu jsme vlastně dostali vyrozumění, respektive jsem dostal vyrozumění, že u svatého Václava vlastně probíhá shromáždění skupin, myslím, že to vládě a odboru a tak dále, na jméno Václav Klusák. A že tedy tam se zřizuje od 11 hodin dopoledne se tento prostor, vlastně tato skupina těchto lidí kolem toho vlády a pana Klusáka dávají, jakoby ten prostor dávají všem iniciativám, hnutím, který mají co říct do nesouhlasu s vládou, a vlastně dávali ten prostor k tomu, aby se tam tyto iniciativy zřídily petiční stánky. Tyto petiční stánky měly být od 11 hodin do 1 hodiny, kdy se na tomto místě tyto petiční stánky měly vlastně přestat konat tu formu petice a to diskutování s těmito lidmi, kteří přijdou na to Václavské náměstí, a mělo začít shromáždění, kde vlastně měl mluvit pan Zavadil a další odboráři a tak dále. Takže my jsme vlastně v těch kolem zhruba 9. hodiny jsme vlastně začali stavět petiční stánek u pomníku Jana Palacha, kde vlastně jsme tento petiční stánek před 11. hodinou de facto zprovoznili, a dále jsme vlastně stavili ještě aparaturu u Národního muzea. Tam jsme vlastně tu aparaturu měli kolem 11. hodiny plus minus zhruba taky připravenou na to, aby jsme mohli mluvit u vás jako u toho Národního muzea, a zároveň, aby jsme provozovali petiční stánek od 11. hodin na Václavském náměstí.
K tomu, aby jsme ten petiční stánek mohli provozovat, vlastně nedošlo, protože pan Václav Klusák nás nazval, že mu rušíme shromáždění, které mělo začít až v 1 hodinu podle veřejného příslibu na Facebooku, kde mají vlastně, kde komunikujeme mezi sebou veřejně a tak dále o tom, co se bude dít v který okamžik. Takže vlastně k tomu ani nedošlo, že bychom ten petiční stánek nějakým způsobem mohli začít provozovat, protože už kolem 11. hodiny rozhodl nějaký policista o tom, že narušujeme shromáždění, které tam vlastně mělo být až od té 13. hodiny. Jinak bych podotknul, že tam byly petiční stánky různých iniciativ, jako je Ne základna, které sympatizují s politickými stranami, a spousta dalších petičních stánků. Každý ten petiční stánek měl nějakou tu aparaturu, to znamená, každý ten petiční stánek tam měl mikrofon, megafon, reproduktory a tak dále. Takže my jsme měli ten petiční stánek stejně označen jako všechny ostatní, to znamená, za čelním sklem byla umístěná petice, kde já jsem vlastně předsedou petičního výboru. 14 dní před tím 17. listopadem jsem měl koordinační setkání s dvěmi policisty z Prahy 2, s dvěmi policisty z Prahy 1, s dvoumi úředníky magistrátu a s dvoumi policisty z Prahy 4. Toto setkání proběhlo tak, aby jsme skoordinovali všechny věci k tomu 17. listopadu, aby nedocházelo k žádným konfliktům a vlastně policisté nedodrželi nic z toho, co se koordinačně předjednalo před tímto datumem. Za Prahu 4 tam byl nějaký pan Singler a tak dále. Měl jsem na něj kontaktní telefon. Máme i videa, které jsou z toho 17. listopadu na stránkách www.sk.de.cz. Já bych když tak ještě dal, aby to bylo, tak vám dám vizitku, na kterém je vlastně ta. A máme tam i tady. A na těchto stránkách vlastně jsou ty videa, kde já v tom okamžiku, kdy to vozidlo odtahují, kdy nám ruší petiční stánek, protože nikde v ústavě není napsáno, že petiční stánek nesmí být mobilní. Jo, představa policistů, kteří zasahovali, že petiční stánek musí být pouze stoleček a nad tím nějaký stánek nebo nějaký billboard, je mylná. V ústavě se o tom nic nepíše, že by petiční stánek nemohl být mobilní, takže my využíváme svého petičního stánku a máme ho plně mobilní, aby jsme mohli objíždět republiku a říkat o tom, že politické strany tady končí a že vlastně tady dělají a otročí nás lidi a tak dále. Takže tento petiční stánek byl vlastně zásahem policie v rozporu s ústavou zrušen před 11. hodinou. To, že vlastně se to rušení protáhlo až na čas zhruba po 11. hodině, bylo tím, že vlastně občané ho bránili, já jsem ho bránil, další lidé byli zatýkáni a tak dále. Takže jako ta situace, která vznikla kolem toho 17. listopadu byla i vyvolávaná policií, protože máme dostupná videa, kde jsou policisté v civilu, kteří napadali mě, napadali pana Miloše Cacha, strkali do nás a tak dále. A pak mu vlastně zpoza bundy vykoukla devítka pistol, takže tam bylo daleko víc policistů než osob jako policistů v civilu, než osob, kteří tam činili nějaký problémy. Naopak tyto policisté v civilu tyto problémy vyvolávali a snažili se vlastně ten DAF jakoby roztrkat, rozproudit, aby tam vlastně ty policisté, notabene i z videí, které máme k dispozici, první, kdo obstoupil náš petiční stánek a zabránil mi ke vstupu k tomu petičnímu stánku, byl antikonfliktní tým ve svítivých vestách. Ty první obstoupili petiční stánek, pak udělali krok vpřed a za jejich zády vlastně ten petiční stánek obstoupila policie, která byla uniformovaná, to znamená klasický policisté. Ty pak udělali zase krok vpřed,
a obstoupili tento petiční stánek těžko oděnci, kteří vlastně už který už pak vlastně jenom zakročili proti tomu, že tam jsme, jinak bych chtěl říct, že my jsme vlastně od prvopočátku, což je zhruba 3 neděle, měsíc dopředu, jsme na Facebooku veřejně dali příslib, že každý, kdo přijde k našemu petičnímu stánku, že dostane mikrofon a že veškerá aparatura, která, jako kterou máme jako petiční stánek k dispozici, bude těm lidem dán k dispozici, aby se ty lidé zeptali hujerů Zavadilů, hujerů Štychů, hujerů Šmílíkových a hujerů všech těch, kteří na tom pódiu měli stát, na to, a jak v této zemi ty lidé mají žít dál, jaký mají program, jakou mají cestu, co nabízejí těm lidem, kteří stojí pod tím pódiem. Ještě se to nikdy nestalo, že by ti lidé, kteří stojí na těchto pódiích, jako je pan Hujer, Zavadil a další, aby vůbec odpovídali lidem. Oni nám pouze diktují to, co si oni usmyslí a nás občany neberou na vědomí. Proto jsme využili toho možnosti, toho prostoru, kde vlastně pan Václav Kusák veřejně před tím, než vůbec došlo k tomu 17. listopadu, dal program, kde vlastně ten program byl o tom, že od 11 hodin do 1 hodiny shromáždění u petičních stánků a diskuze u petičních stánků a od 1 hodiny projevy a shromáždění těchto hujerů na tom pódiu. A pak došlo k tomu, že vlastně nám v tom bylo zabráněno. To znamená, že policie vlastně nějakým způsobem rozhodla. Já jsem předseda petičního výboru, nebyl jsem osloven jediným policistou, který to tam řídil, který by to koordinoval, aby se mnou prodiskutoval to, jakým způsobem náš petiční stánek je rušen. Dokonce jsem se dozvěděl potom ze spisu GIPSu, protože jsem podal stížnost na Generální inspekci bezpečnostních složek, tak jsem se dozvěděl, že vlastně tento petiční stánek byl policií chráněn, protože pan Václav Kusák vyrozuměl policisty o tom, že mezi odboráři, kteří tam někde byli, je skupina lidí, která nás chce napadnout, chce nás zmlátit, chce nám rozbít ten petiční stánek. A že vlastně ten zákrok té policie byl vlastně v naší ochranu. To znamená, že oni vlastně zatýkali lidi, strkali do lidí, napadali lidi, kteří bránili tento petiční stánek, protože nám ho policie vlastně bránila. Takže to jsou takové věci, z kterých já vlastně do dneška nejsem srozuměn, protože do dneška se všechno vytrácí. Vozidlo nám cestovalo asi 5 hodin po Praze. Nikdo nevěděl, kde to vozidlo je uzaparkovaný, na kterém odtahovým parkovišti, kam ho odtáhli a tak dále. Hledali jsme všechny možnosti, jak se dohledat všeho možného, informace a tak dále. Zkrátka, zákrok policie byl v rozporu s Ústavou České republiky, byl v rozporu s petičním právem, jehož zaštiťuje ústava a my jako občané v odporu dle článku 23 na nás ani tak není hleděno jako na občana v odporu. Takže tady se dějou podivné věci, zvláštní věci a policie je tím, která vlastně těmto věcem napomáhá a která je vyvolává hlavně, protože ty policisté v civilu, kteří na tom Václavském náměstí vyvolávali tyto různé strkanice a tak dále, tak ty máme zachycené na těch videích. Já nevím, jestli jste je tady viděli, jestli už jste měli možnost se na ty videa podívat, ale my je máme veřejně přístupný právě na těch internetových stránkách. Už jste se zmínil, pane Ponarte, o tom GIPSu, to vám dali nějakou zprávu o tom šetření věcí, na kterou jste si stěžoval písemně? Písemně jsem, ano, pochopitelně, že GIPS nic nevyšetřil, protože oni mohou svými zonizovacími prostředky. Říkal jste, že jste v podstatě informaci o tom, že ten petiční stánek byl ochraňován. Ano, dokonce nějakým policistou, který se jmenuje Fila, mám ty doklady, jsem
Ty doklady jsou jako, ano, jsou ve spisu toho, od toho výcupte, já jsem si zažádal o kopie těchto věcí. A ty máte, jo? Ano. Ale ne sebou. Ne, no, já nevím, jestli tady jsou, protože já jsem tyto dokumenty podstoupil ještě lidem z vedení, nebo jakoby z týmu SKD, aby jsme je zveřejnili na Facebooku a na našich internetových stránkách. Můžete je dát k dispozici soudu? Samozřejmě. Kopie. Určitě. No. Tak na tom bychom se pak ještě domluvili. Kdokoliv, kdo je proti politice vlády, tam mohl zřídit petiční stánek a říkat své názory do toho petičního stánku. Co jste chtěli udělat teda před tou 13. hodinou, kdy teda už tam měla ohlášenou teda tu svoji akci další skupina? S tím autem, myslím. S tím mobilním petičním stánkem. S tím petičním stánkem jsme měli v úmyslu to, co jsme říkali už předtím, to znamená dát ho k dispozici občanů, aby se zeptali těch lidí na tom fóriu, co jim tam budou přednášet, tak aby měli možnost se tyto občané zeptat těchto lidí na tom fóriu, jakým způsobem chtějí docílit změn a tak dále, aby nám jenom nepředkládali a neříkali to, jaký je tady stav, ale aby nám řekli a ukázali nějakou cestu. To jste měli domluvený, že to tam zůstane pro tyhle ty účely? Jako nám nečinilo problém tu aparaturu klidně i vypnout. Jako ta aparatura, my jsme na té aparatuře nebyli závislí, protože my jsme měli u Národního muzea zhruba kolem 20 000 kW nebo 20 000 W výkonu. To znamená, my jsme byli schopni tou aparaturou u Národního muzea ozvučit vlastně celý Václavský náměstí. To znamená, my jsme tu aparaturu měli dvojí a vlastně na tom petičním stánku, u toho petičního stánku, tam bylo zhruba, já nevím, asi 4000 W. Ale u muzea jsme měli zhruba přes 20 000 W, takže kdyby jsme chtěli něco narušovat, tak jsme to mohli udělat stejně. Ale ne petičním stánkem. Tady z toho záznamu, co teďka čtu, vyplývá, že vlastně na policii, a vy už jste se o tom zmiňoval, se obrátil tedy pan Kustár. To, co tady v tom je napsáno. No, s tím, že teda jako právě ten petiční stánek tam narušoval
to shromáždění stop vládě. Které tam nebylo, protože to shromáždění stop vládě mělo být od 13. hodiny. A nemohli jsme tedy narušovat shromáždění stop vládě v 11 hodin, když to shromáždění ještě ani nebylo funkční. Dobře, a v souvislosti tedy s touto situací, kdy tady pan Bůstát měl tyto výhrady, řešili jste tu situaci nějak? Ne, nikdo mě neoslovil. Dokonce máme videa k dispozici, kde vlastně pan Klusák mluví do jejich aparatury, že Zdeněk Poner tady narušuje, Zdeněk Poner svojí aparaturou tady narušuje naše shromáždění a proto bude odtažen a proto bude toto vozidlo odstraněno. A vůbec nemluví o tom, co je v tomto protokolu. To znamená, on si protiřečí. My máme důkaz, kde vlastně pan Václav Klusák z mikrofonu, ze svého pódia říká o mně, že jsem blázen, že jsem narušitel shromáždění a nemluví o tom, že vlastně vyzval policii, aby tento stánek byl odstraněn, protože má být rozbit a napaden nějakou skupinou korporářů. Máme důkazy o tom, že vlastně tento pan Klusák tady do toho protokolu vypovídá účelově, aby skoordinoval kroky s policií České republiky. Jsou videa, kdy já jsem byl přímo u toho vozu, kdy jsem přímo telefonoval s tím styčním důstojníkem policie České republiky z Prahy 4, kde jsem se optal, co se děje, že mi tady zatýkají lidi, že nám tady je odvážen petiční stánek a on mi za to řekl, že vůbec neví a že on je vlastně jenom proto tam, aby zajistil pořádek našeho pochodu, který jsme měli nahlášet. Dokonce pak v odpoledních hodinách nám ani neuzavřeli magistrálu a policisté tam najížděli auty do lidí, kteří stáli na magistrále, protože ta magistrála měla být zhruba od jedné hodiny do tří, do čtyř hodin měla být uzavřena, aby se Václavské náměstí spojilo s Národním muzeem. To všechno bylo vlastně vydiskutované před tím, asi 14 dní, než k tomu 17. listopadu došlo. Nic z toho, co se tam vydiskutovalo, policie vlastně nedodrželo. Naopak, spíš jsme v bláhovosti řekli policii České republiky, jaké máme úmysly, protože jsme se s nimi netajili ani na facebookových stránkách Vaše národní rada, ani na internetu. Nikde jsme se s tím netajili, dokonce jsme o tom mluvili veřejně dopředu, že vlastně nejdeme nic narušovat, ale že dáváme občanům prostor, aby se zeptali těch vůjerů, kteří stojí na tom pódiu a říkají nám, jak je máme poslouchat a co máme činit. No, vy jste mi dal teda úřední záznamy policie, ale mě spíš zajímalo ještě i to, zda jste dostali od GIPSu nějaké zimé. Vy jste si tam stěžoval, takže předpokládám, že vám nějak písemně odpověděli na tu stížnost. Odpověděli tak, že k ničemu nedošlo. Odpověděli tak, že nic vlastně k ničemu nedošlo, všechno bylo pořádku, souladu, oni nám vlastně zachránili život. Dobře, ale jestli mi dáte k dispozici to rozhodnutí, které jste dostal od GIPSu. Tohle jsou úřední záznamy, z kterých tedy něco řešili, a to přímý rozhodnutí GIPSu. Mě by zajímalo skutečně, co tam děláte, jako samozřejmě vám důvěřuji. V tom jsou rozumí, to bych si dáte a si to dáte všechno. Vy jste
jste, pane Ponapere, registroval i to, jakým způsobem tady pan obžalovaný se choval kolem toho policejního auta? Ano, částečně ano. Takže jste tam viděli. Tak víceméně, jak jsem vlastně připravoval aparaturu u Národního muzea, tak jsem najednou viděl, že přijela otazovka vlastně směrem na Václavský náměstí z pohledu od muzea na pravou stranu. Tak jsem vlastně odešel a běžel jsem k tomu, co se tam děje. A když jsem zjistil, že vlastně to vozidlo, že ta otahovka stojí na pravé straně a že tudíž jako to zařízení, které ta otahovka má, to vozidlo musí uchopit ze předu, to znamená, že by muselo stát na druhé straně, tak jsem vlastně jenom k tomu autu přišel, zeptal jsem se lidí, kteří znám, kteří tam vlastně, protože na ty manifestace ty lidi chodí, takže se odvidějí, už ji známe a tak dále, takže jsem zeptal, jestli se tady něco děje, nebo tohle ne, v pohodě a tak dále, takže jsem odešel, ale když ta otahovka přijela vlastně na tu druhou stranu toho Václavského náměstí, to znamená, jakoby přijela od spodu, objela to Václavské náměstí a přijela od spodu, tak jsem tam přišel. A to už stáli vlastně těžkooděnci kolem auta. Takže já jsem vlastně tam přišel v momentě, kdy tam stáli těžkooděnci kolem auta a říkám jim, jako, co se děje, že jsem předseda petičního výboru, že tedy jako o co jde, jako byl tam mikrofon, do kterého mluvili lidi, pak měl ten mikrofon i Milošca a mluvil do toho mikrofonu, jemu ho pak vlastně vytrhnul a vykroutil mu ho z ruky policista a vlastně mě vlastně zezadu dva nebo tři civilisté normálně vzali a vlastně hodili mě nebo tlačili mě proti loktu policie těch těžkooděnců, to znamená proti těm plastikovým nárazníkům, co oni mají na těch rukách a tak dále. A Miloš mě vlastně v tu chvíli vzal a vlastně mě takhle otočil a postavil mě od těch těžkooděnců stranu do toho záhonku, u toho pomníku Jana Palacha a vlastně mě tam tu vytáhl pryč a řekl, ty pojď odsuď, jo, tady to začíná být nějaký hustý, nebo to jsou takové ty věci, které jako člověk trošku vidět. No a pak vlastně už tam opravdu začalo být to, že si tam lidi lehali před to auto, protože policie nikomu nic neřekla, já jsem tam chodil, já jsem říkal, kde to tady velí, jako kdo vám tady velí, nikdo nic, jako ty těžkooděnci stáli kameně, koukali skrze mě, vůbec neodpovídali, jo, ty civilisti, kteří tam byli, a pak zjistím, že jednomu kouká pistol zpoza bundy a že je ozbrojený a tak dále, tak tyhle ty lidi tam vlastně začali strkat do těch lidí, takže se tam začalo to přelývat různě, no a pak jsem vlastně viděl, jak vlastně Miloš tak sedí na zemi a vlastně pojďte si sednout na zem, takže si tam lidi začali sedat, někteří kolem něj stáli, no a pak najednou to bylo, jak já nevím, no. Já nevím, jak to říct, ale jak kdyby mu v tu chvilku jakoby něco seklo nebo něco vyplo a najednou jsem viděl, jak vyskočil na střechu auta a zase se skočil a pak už jsem ho neviděl, protože najednou se tam stal takový šrumen, že vlastně já jsem byl dalem odvozený jinám další to a pak jsem vlastně viděl až z videí, že Miloše vlastně Cacha zatkli, protože než jsem došel k tomu domu Moldy a tak dále, tak to už Miloše odváděli pryč a už tam vlastně nebyl. Takhle vlastně vytáhli z vozidla nebo vlastně z petičního stánku i pana Motla, který tam seděl v autě, ladil ještě aparaturu a tak dále. Otevřeli se dveře, vytáhli z auta, zabouchli dveře a odvedli ho pryč. Jako. Takže takovým způsobem tam policie zatýkala lidi. No. A jako
ta situace, která tam nastala, jako ta, z toho, co vidím, z toho, co jsou ty videa a tak dále, tak tohle to všechno vyprovokovala vlastně policie a tento pan Kusa rozporu s tím, co hlásal z pódia, tak vypovídá o tom tak, aby tu policii vlastně jakoby tím přikryl to chování té policie, která vlastně nás měla, nebo vlastně nás v tu chvíli chránila. Já předpokládám, že policie je od toho, že se dozví, že někde je skupina lidí, která chce napadnout jinou skupinu, takže zakročí proti té skupině, která chce někoho mlátit. Ne, že udělá to, že obstoupí vozidlo, vypili nám aparaturu, sebrali nám mikrofon a tak dále. A to všechno skoro tři hodiny nebo dvě hodiny před tím, než vůbec nějaké shromáždění tam mělo být. Všechny petiční stánky všech ostatních skupin tam normálně byly dál, normálně používali mikrofony, normálně používali aparatury, které tam měly těch petičních stánků. A vlastně jenom stánek petiční stánek skutečné demokracie skutečně těm lidem tam vadil v tom, že my máme jiné myšlenky, my nesouhlasíme s politickými stranami, nechceme politické strany, odmítáme politické strany, chceme občana, který je plně odpovědný za své činy, odvolatelný a chceme, aby si občan v této zemi podle článku 21 listiny základních práv a svobod, kde se píše, že občan má právo se podílet na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Nepíše se tam o politických stranách a tak dále, píše se tam o občanu. Občan tvoří stát, občan by měl se podílet na tom řízení země. A to jsou věci, které tyto hnutí, tyto uskupení neříkají, naopak spolupracují s politickými stranami a my jsme museli být toho 17. listopadu za jakoukoliv cenu umlčeni. Tyto slova, tyto věty tam nesměly padnout a nesměly zaznít. To je skutečnost. Tak, pane Kulente, ten pan Kusa, on tam s vámi jednal na Václaváku? Ne. Přišel se tam podívat ještě s jedním takovým menším v momentě, kdy vlastně tam přinesli záchod, přinesli ho s tím způsobem, že vlastně my jsme stáli s tím petičním stánkem u pomníku Jana Palacha, když to už je takový ten parčíček, tak my jsme stáli pod ním, tak oni přinesli ten přerostný záchod a postavili ho vedle stánku skutečné demokracie s tím, že hajzl patří k hajzlu. A ten stánek, a tak ho tam postavili. To bylo jediný, kdy jsem se s panem Kusákem, jakoby, já ani netušil, kdo to je, až pak, když jsem se začal pídit o tom, kdo to je pan Kusák a tak dále, takže jsem zjistil, že to bylo. Jde o to, jestli s vámi pan Kusák nebo někdo jim zmocněný jedná o tom, že ten mobilní petiční stánek tam vadí a žádá vás, abyste ho odstranili. Ne, se mnou nejedná, nikdo. Jedná s vámi nějaká odpovědná osoba od policie v tom vlastně? Byli tam zhruba kolem asi 10. hodiny, točili si tam ty naše rozhovory, to znamená, že oni musí mít i nějakým způsobem vlastně videa z této akce, protože tam byl antikonfliktní tým, byli tam magistrátní úředníci přímo na místě. Takže veškerá komunikace mezi mnou, policií a těmito úředníky si oni nahrávali. To znamená, tam bylo... Dobře, já se ptám, jestli vás nebo pana obžalovaného kontaktovala nějaká osoba z policejního sboru s požadavkem, abyste vyklidili to místo a ten mobilní stánek odstranili. Oni nám řekli, že tam narušujeme shromáždění a my jsme jim řekli, že vlastně nemůžeme narušovat shromáždění, které funguje až od té jedné hodiny,
a s tím, že tento prostor je jimi jakoby svolavateli vyhrazen pro stavbu petičního stánku a že tudíž v souladu se zákonem a s ústavou České republiky zřizujeme petiční stánek a že nemusíme mít ohlášení, že nemusíme mít povolení, že nemusíme mít závor, že musíme pouze dodržovat to, aby to bylo na veřejném prostranství a aby to nebránilo provozu. A že to jsou veškeré omezující důvody k tomu, aby my jsme ten petiční stánek někde nemohli zřídit. Ale že ho zřizujeme u pomníku Jana Palacha, kde je veřejné prostranství, že k tomu nepotřebujeme závor a že nepotřebujeme ani jejich povolení. Protože to nám zaručuje ústava. Notabene nevím, jak si může někdo v této společnosti usurpovat pomník Jana Palacha, že je jeho a že nikdo jiný u toho pomníku Jana Palacha nesmí být. Tak, pane Konerte, vy mi tady taky, jako je ostatně vaším zvykem, v takovýchto kauzách citujete příslušné články listiny, případně ústavy. A vy tedy z vašeho vystoupení jsem si vzala tolik, že prostě brojíte proti politickým stranám jako takovým, které tady fungují v republice. A vaším krédem je, aby tedy občan byl tou personou, která se bude podílet na věcech veřejných. Ve stručnosti, já tady nechci přednášku na půl hodiny nebo delší, ve stručnosti vy řeknete, jak si to představujete, jakým způsobem by se tady podle vašeho soudu měl občan podílet na veřejných věcech, když tedy hodláte odstranit politické strany? My máme v bodě 2, 17. myšlení skutečné demokracie, že zrušíme politické strany, závorka, změníme je na zájmové kluby. To znamená, občan, který bydlí na vesnici, ve městě, v paneláku, zná lidi, kteří jsou vedle něho, kteří bydlí s ním, kteří bydlí v tom jeho volebním obvodu. A my tvrdíme, že Ústava České republiky a Listina základních práv a svobod dává občanu právo, aby si zvolil své vlastní zástupce bez toho, že by byli politicky zaštiťovaní, anebo že by musel ten člověk, který chce jakoby do té politiky vstoupit, aby se musel napsat na kandidátku třeba ODS, byť jako nezávislý. Aby tento člověk měl tu možnost bez těchto politických stran, to neříkám to, že vlastně pak, když někde je slušný komunista a bydlí v baráku slušný komunista nebo na vesnici a lidi chtějí slušného komunistu, protože ho znají, aby si ho zvolili. Není to rušení politických stran jako takový, ale je to o tom, že v momentě, kdy nemáte kandidáty a přesto vás ty lidi volí, to znamená přesto ty lidi v tom místě uznají, že máte určité morální hodnoty, které celý život dáváte na jeho svým postojem, svým vším, co děláte, s tím, jak žijete, tak tento člověk, aniž by byl kandidát, může být zvolen. A na základě toho se do té politiky dostanou slušní a morální lidé, kteří se tam dneska nemohou dostat, protože je vždycky ty politické strany nechají jednak skorumpovat, jednak je nenechají, aby měli možnost být vůbec zvoleni, protože dneska je to do 6. místa na kandidáce, pak už vypadá to, protože už to není o to. Takže ten princip, který nám vlastně dává Listina základních práv a svobod, ten článek 21, my chceme uvést v platnost tak, aby vlastně občané si mohli zvolit občana bez toho, že by existovali kandidáti. My nepotřebujeme kandidáty, my potřebujeme, aby se lidé koukali kolem sebe, kde žijí, kde bydlí a aby si tam vybrali z tohoto místa, z tohoto svého regionu, rajonu, člověka, kterému dají tu důvěru a je na něm, jestli on tuto důvěru přijme a půjde do té politiky je zastupovat. Dobře, chápu. Pan Stavní, já. Pane Řetku, abych se vrátil předmět do toho, proč tady jsme. Já jsem reagoval já. Odpovězte na otázku pana státního zástupce. Připadalo mi, jako kdyby na něm byl použit elektrický ohušek, protože tuto situaci stále se... To viděl, jak jste byl daleko vy od něj. Jak jsem byl daleko já od něj?
zhruba tak 4 metry. Byli mezi vámi nějaký likvidační lidé? Ano. Já ne, neprostupná stěna nebo jenom několik jednotlivců. Ale tak viděl jsem asi na takovouhle vzdálenost, jak je vlastně Miloš Cárka na zemi, sedí s roztaženýma rukama a tak dále. Pak jakoby vyběh a najednou vyskočil na to. A on vyskočil tak, že předtím seděl na zemi? Ne, byl ještě jakoby odběh od toho. To bylo takový, jako ta situace trvala, co jsem tak já jako si schopný, tak zhruba kolem 15 vteřin, kdy vlastně jakoby vyběh od toho, jak seděl na té zemi, vyběh, pak se zase jakoby vrátil a pak vyskočil na to. A kolem něj byli nějací lidé? Tam bylo lidí pořád. Co ti lidé dělali kolem? Atakovali ho nějaký? Někteří strkali, do mě strkali a tak dále. Někteří, a to byli civilisté? Civilisté, ano. Uniformovaný policista tam nebyl? Ne. Dobře, děkuji. Tam já se zeptám, telefonoval jste policii, když policie začala odhalovat auto? Jo, já jsem telefonoval tomu styčnému důstojníku, myslím, že jeho jméno byl pan Singer, nebo Singer z Prahy 4. A jemu jsem právě říkal, že vlastně se nakládá ten petiční stánek, že nám ruší petiční stánek a co to má znamenat a kdo to tady velí, kdo tomu velí a tak dále. Takže ano. A je pravda, že pan Kusák do mikrofonu, a na videích je to viditelný, že pan Kusák do mikrofonu říká, že pan Bonert je blázen a že až od jedné hodiny je tady demonstrace a do té doby jsou petiční stánky? Jo, to je i v těch videích. Proto říkám, že to je v rozporu s tím, co je uvedeno v tom spisu GIPS pana Fialy a pana Kusáka, který si rozporuje tím, že kdyby řekl, že ten petiční stánek nám má někdo jakoby rozbourat nebo zničit a proto je to obtahovaný, nic takového tam nezaznělo. Bylo kolem toho auta, když mě zatýkali policisté, bylo kolem toho auta spoustu lidí, mohlo se stát, že ty policajti natlačí někoho na kapotu a promáčknou tu kapotu, aniž bych to způsobil já. Jo, tam se nedalo projet autem, jako tam se svým způsobem nedalo ani jakoby projít, takže jako tam to bylo, tam byl akorát udělaný takový ten koridor těch těžkohoděnců, který jako se snažili, aby to auto krok za krokem vlastně opouštilo, takže tam byl kolem toho auta ten koridor a u toho, a mimo ten koridor byly lidi normálně kolem sebe. Já si chci zeptat, když mě zatvili a když mě položili na zem, tak tam byla velká tlačenice lidí a v podstatě ty policisti odstrkávali lidi ode mě, to znamená, že strkali směrem k autu, na to policejní auto, který byl poškozený, strkali na značky a vytlačovali je z toho místa. Je to tak? Ano. Takže tam bylo mnoho lidí, kteří byli vytlačováni bokem a... Jo, tak jako tam se ty lidi, tam to bylo roztrkané, takže jako... Mohlo se stát, že po poškození kapoty auta i těch dalších míst došlo až na základě toho, že tam například někteří lidé měli kamery a mohli s nima bouchnout to auto, protože na těch zadních dveřích levých jsou vrypy od kovového předmětu, který já jsem mohl způsobit, takže se ptám, protože já jsem totiž neviděl, když jsem byl na zemi, jestli tam bylo mnoho lidí natlačeno v tom okamžiku a myslím, že ani se kamerových záznamů, který máme k dispozici, to není naprosto viditelný, protože ty kameramani byly vytlačovány policií taky, takže jestli si vybavujete, nebo vybavuješ, jestli tam bylo mnoho lidí, kteří když to řeknu takto, že tady stojím já, tady stojí to auto, tak mezi náma k tomu autu bylo 4-5 lidí. To znamená, když do mě někdo strčil, pochopitelně, že bych já, kdybych stál u toho auta, tak do něj vrazím a můžu na něm udělat promáčkovinu, můžu na něm udělat cokoliv. Ano. Dobře. Tak další otázku je světkové, pane Bonerte, chcete pro nás, od nás proplatit svědeční náhradu mzdního, po taxika říte? Brigádničím, ne, ještě žiju. Ještě žiju, takže tak mám. Můžu zůstat. No, já to jednou můžu.
Jo, jinak prosím vás jenom ty papíry, jestli... Dostanete zpátky. Vůbec je 11.15 hodin a dáme si 4-hodinovou přestávku, prosím vás, ano. Takže 11.15 na vnitřní přerušeno na 15 minut. Já bych vás požádala, abyste opustili jednací místo. Magistra Václava Bíňovce, to je pracovní magistrátu a města Prahy. Asi možná i celý spisový materiál veškerého ředitelství
policie hlavního města Prahy, jehož tady jsme otevřeli to vyrobění pana Konelka, aby tedy byla objektivní představa o celém šetření té záležitosti. A pokud jde o svědky, tak pak mohli by tedy znovu zavolat dnes svědka se nedostali všího. Z těch svědků, které soud zvažuje, tak tam s tím souhlasím. Mám za to, že z těch, která jména, která tady zazněla, nechám na úvaze soudu, která zvolila, ale já bych se přikláněl k tomu, aby byl vyslechnut na to určitě plus. Jiné návrhy nemám. Tak, a pan Já bych poprosil paní soudkyně o tetéž, říká konstantní zástupce ty videa České televize. Pak bych požádal, zda by mohl být předveden pan, nebo předvolán pan Kousák, nebo Vít Kousák, už se jmenuje, to je ten, který údajně, nebo Václav, který dával příkaz policii k uklizení petičního stánku. Pak bych požádal, zda by mohl být přítomen policista, který komunikoval s panem Ponertem po telefonu, který byl zodpovědný za akci koordinace, který vlastně se potom omluvil, že nemá v této věci žádné kompetence, ale přesto bych byl rád, kdyby byl předvolán a bylo tedy řečeno, co vlastně spolu s panem Bonetem domluvali. Že pana Kusáka a pana policistu. A jinak bych teda ještě dodal nějaká videa, které samozřejmě máme k dispozici přímo, které máme k dispozici přímo na našich stránkách a odkázal bych na videokanál, který máme na našich stránkách www.sk.cz, aby z nich soud mohl čerpat důkazy. Jak jsem odkazoval v tom, co jsem stál do soudu? No, to těžko bude moc jednotce provést, protože tady televizi nemáme a obávám se, že ta, co tady je na soudě k dispozici, tak ta je asi nepoužitelná. To se zeptám, ale bude asi cesta nepovede. S tou českou televizí to je zajímavý návrh, ovšem další věc je to, že nám ČT půjčí tu nahrávku. Já mám spíš i v hlavě takovou vzpomínku na jeden takový případ, taky to byla jako asi demonstrace nahoře kolem muzea a magistrála a to jsme museli se vydat na kavky, si to prohlídnout sami teda. Jo? Takže to bych včas oznámila samozřejmě, protože to budeme muset nejdříve zjistit, jak to ČT s náma dovede, jestli nám je půjčí nebo nepůjčí. Takže pokud je tyto učiněné návrhy, soud, který se jim bude zabírat, zváží je, každopádně ještě mohu říci, že tedy se budeme sečtu, bude možné pokoušet o získání toho videa. Vy byste ho konec konců mohli dodat taky, abychom ho zvedli a stoupili přes počítač, jestli to bude možný. Pak moje kone kejvá, takže to bude. Takže to sem dodejte nějak včas, prosím vás. To má na starost pan Jo, dodejte nám sem včas ty kopie případně a my jsme si to mohli připravit taky. Ten celý materiál od ředitelství policie samozřejmě ano. Ten just tam se domnívám taky, že je to v pořádku, taky budeme volat pana Kusáka. No. Já se domnívám, že pana Kusáka ani potřebovat nebudeme, protože my v podstatě se nebudeme nějak vážněji zaobírat tím incidentem kolem toho mobilního stánku, kolem toho vozidla, který tam bylo odtaženo, protože nás hlavně zajímá ten incident toho vozidla policejního. Takže tady patrně vyhověno nebude a ani v
té záležitosti, jak pan Cak navrhoval toho dalšího policistu. To bylo takový na tomu problému. Takže počítejte s tím, že tedy to budou ty osoby, které jsem tedy říkala, jak ze strany policie, tak potom ten listinný materiál. A samozřejmě, pokud to bude možné, tak to ČSR přesvědčí na tom, že to nutně potřebujeme, pokud by byla ta možnost skutná jinak, tedy zhlednutí k tomu záznamu na těch kapčího, jak se třeba vytvořit na nějaké kapky. Jo? A to si ještě tak řekneme příště. Takže dáme si nějaký termín, který bude schůdný pro to, aby jsme to všechno dokázali zajistit. 20. 7. je dnes. Tak, dnes je na 20. Na 20. března na 13. hodinu. Na podle paragrafu 219 odstavec 1 trestního řádu se hlavní činy odločuje za účelem provádění dalších výkazů navržených procesními stranami na 20. března 2013 na 13.00 hodin do jednací místnosti číslo 113. Což vzali na jednotní a nebudou k tomu obesílání obžalovaný a státní zástupce. A hlavně výčiní skončilo do 12.